že se vám zbíhají sliny? Právě těmito pochoutkami přivítali žáci učebního oboru Zemědělec farmář hosty při slavnostním otevření učebny, kterou vybudovala Rožnovská střední zemědělská a přírodovědná škola v této vilce nedaleko hlavní školní budovy. No je to úžasný prostor, kde tak trošku závidím, že nejsem mladší, protože být v prostředí učebny, kde se cítím jako doma, nic lepšího nemůže pro ty žáky existovat. Výborné paní učitelky, které nám ukázaly, co dokážou, můžu jenom chválit. A je mi ctí, že za zřizovatele můžu tady taková slova pronést. V podstatě všechny výrobky, které jste měli možnost vidět na rautovém stole, tak připravovali studenti pod vedením svých pedagogů. Jedná se o produkty, které byly vypěstované na školní zahradě. Co se týče masa, tak to bylo vyprodukováno na školním statku. Novou učebnu pro zpracování zemědělských produktů budou využívat především budoucí farmáři, připravující se na své povolání v oboru, který je jediným svého druhu ve Zlínském kraji. Zemědělec farmář je staronový obor, který kdysi byl, úplně vymizel ze sítě škol, takže my jsme vlastně jediná škola, která to nabízí ve Zlínském kraji, čili de facto na základě potřeb zemědělců obnovujeme to, co už tady bylo, ale dáváme tomu ten punc právě zpracování farmářským způsobem. Slavnostního otevření se zúčastnila řada hostů. Nechyběl ani starosta města Rožnov pod Radhoštěm Radim Holiš. Město Rožnov si velmi váží, že takovou školu má na území města a můžu zodpovědně říci, že není důvod, aby jsme my s krajem jako zřizovatelem se bavili o určení náplně této školy. Ta náplň je daná, je v této chvíli jasně definovaná a pro tento kraj a region velmi důležitá. Nové prostory chce škola nabídnout i veřejnosti. Učebna bude sloužit především pro studenty, a to v dopoledních hodinách, a jinak ze strany vedení školy se dostalo obrovské podpory tomu, aby se ty prostory využívaly i mimo výuku, a to prostřednictvím kurzů. V odpoledních hodinách zde budou probíhat kurzy zaměřené na zdravou výživu, makrobiotiku a přípravu farmářských jídel.